20. lety, neboť samozřejmě motorismus v té době už byl poněkud v rozpuku. Já poprosím první model našeho gentlemana a jsme motoristou z přelomu století, pánem, který má na sobě jednoduchý plátěný plášť, autoplášť, dvouřadý, má typickou koženou čapku, neboť toto byl úbor typický právě pro první motoště, které je chráněný před nepřízní počasí. Možná jste si všimli, že pán v tomto případě má ještě podkolenky a pevné kožené boty. Děkuji a prosím další model. Roku 1924, jsou to šaty odpolední, v této době 20. letech 20. století po vlastně takové té opulentní době secesní a po době, kdy bylo všeho hodně, dámy byly ušněrované do šněrovaček, se naopak dámy oprostily, nebo dávrháři je oprostili, takže takovým hlavním ideálem dámské nebo dámy byla dáma štíhlá, sportovní a móda v této době byla vlastně ve střihu rovné, pasce se sunul až na boky a také. Jenom podotknu, dámy a pánové, že u nás vlastně v Československé republice se nikdy nestalo to, že by dámy na veřejnosti nosily cukně kratší nad kolena. To byla záležitost především Ameriky, anebo pak večerních a nočních barů. Děkuji. Návštěvnice závodu nebo takovéto události oproti tomu, jak mohla vypadat pak dáma nebo motoristka, která se takového závodu mohla účastnit. Neboť 20. léta byla érou, zlatou érou závodění v Československé republice. Samozřejmě my stojíme před budovou Autoklubu České republiky. Je to stará nebo velice stará instituce, která už za CK vlastně uspořádala první automobilový závod z Brastav-Jiloště. Samozřejmě ve 20. letech se takovéto závody zde jezdily nadále a postupně přibývaly i další. Ze začátku 20. letech byla zlatá éra závodění do vrchu a postupně se přecházelo k okruhovému závodění. Na naší dámě jste mohli obdivovat originál z naší sbírky Autoplášť, který byl určen jak pro dámu, tak pro pána. Je zajímavé, že vlastně se může zapínat na obě dvě strany a samozřejmě pokud dáma by si sedla do některého z těchto krásných vozidel, u kterých stojíme. Století univerzální model pro sportovního muže, tedy krátké úzké golfky pod kolena, samozřejmě nezbytné přízové buď bavlněné nebo vlněné ponožky, podkolenky. Podotýkám, že v tomto období nebyly módní, žakáry se nenosily bílé podkolenky, musely být zbarvené. A toto byl úbor hodný například motocyklu, klidně i na závody. Typickým doplňkem kromě košile byl samozřejmě krátký svetr a samozřejmě takto si pán vyjít i třeba za turistikou. A opět buď mohl mít, pán má samozřejmě na krku ještě i motocyklové brýle, které byly také nezbytným doplňkem. Děkuji. Z roku 1928. V tomto roce se asi dá říct, že sukně dosáhly největšího minima, tedy těsně na kolena, ale opravdu nad kolena to nebylo už pro elegantní a dámu ze slušné společnosti vhodné. Takže zde vidíte krásné šaty z roku 1927 se sníženým pasem, které se hodně stříhaly a zkracovaly účesy. Jsou to takové kloše. A toto je také originál z naší sbírky, tedy slavněný klobouček doplněný ke prvou stuhou. A takovým doplňkem nezbytné krásné rukavičky glaze, v tomto případě opět je to originál z naší sbírky. Které se staly v módě například právě svetry, takzvané jumpery, pulovry a podobně, takže zde je bílou sukni. Opět, i když vidíte, že vlastně silueta už je více ženská, stále se dodržovala vlastně snížená výška, stává se asymetrickou, což byl takový předzvuk, no, předzvěst toho, že opět nastává nějaká změna, nebo bude změna v dámské módě. V tomto případě má dáma i odpovídající účest. Děkuji. Budu dál hrát třeba tenis nebo jít na turistiku. Přichází nám dáma elegantním odpoledním pláštím, ale opět není to v podstatě slavnostní záležitost, neboť takovýto plášť byl běžný. Je to model z naší dílny, ale je ušit z originál vlněné látky, kterou jsme získali v Brně.
A tento plášť odpovídá střihově roku 1929, tedy z vodního salonu v Brně, a dáma pod tímto pláštěm odhaluje krásné odpolední šaty z jemného šifonu vyšívané korálky. Tyto šaty jsou náš model, ale jsou udělané přesně podle originálu, který je uložen ve francouzském muzeu. A dáma samozřejmě má nezbytnou kabelku z reptilie nebo z hadinky, opět jeden. Tedy opět si modní návrháři uvědomili, že dámy mají tvary, že pas by se mohl vrátit tam, kam, kde patří, a tudíž se objevují sukně opět se zvýšeným pasem, úzké přesboky a zdůrazňující dámské křivky. A sukně se opět prodloužily. Nyní vidíte mladou dámu, která je v jednoduchém odpoledním úboru, zvlněná sukně s pelerínkou, má na sobě krásnou imprimé halenku, což je vlastně květová halenka, je to originál z naší sbírky, nádherný klobouček z barvených koňských žíní, a je to vlastně klobouček z roku 1931, kdy už se ustupuje od těsných helmiček a postupně se začínají kloboučky posazovat více ze šikma a vlastně i jinak se dámy začínají česat. Naše dáma oblékla stylové dávky módy, neboť samozřejmě módní dopisovatelky a návrhářky si byly dobře vědomy toho, že všechny dámy si nemohou dovolit tolik různých součástí. Jeden kvalitní kostým, ideálně vlněný, který budou pak obměňovat a doplňovat různými vsadkami, límečky, popřípadě vázačkami. Takže zde jednoduchý kostým anglického střihu, zvlněné látky, je to vlněná látka, je originál, jinak kostým je náš model, a samozřejmě doplněný jednoduchou hedvábnou halenkou, která je originál naší sbírky, kožešinovým boa, samozřejmě stylovou kabelkou, opět originál, a samozřejmě dáma nemohla v té době vyjít bez pokrývky hlavy, takže stylový krásný klobouček, opět barvená sláma, je to rok 1933, originál z naší sbírky. Děkuji. Pavé barvě, ale dá se říct, že takovýto úbor mohl pán využít v podstatě kdykoliv, takže dvouřadý sakový oblek, kalhoty jsou v širší variantě, je to druhá polovina 30. let, je to model náš, ušitý na tohoto pána, přesně podle dobových materiálů. Se změnily i kloboučky a dá se říct účesy, což bohužel pro tuto příležitost nejsme schopni zajistit. Dáma předvádí krásné, jednoduché odpolední šaty, doplněné kožešinovou pelerínou a krásným kloboučkem, takzvanou tokou, která vlastně v té době na konci 30. let se nosily kloboučky dvojího druhu. Buď takováto toka, která byla posazená hluboko do čela a zajištěná vlastně stuhou, takzvaným bandou, anebo pak kloboučky, které uvidíte za chvíli, které se posazovaly hluboko do týla a měla. Dáma má na sobě originál šaty, krásné odpolední, kde stylovost je podtrhnuta pouze střídáním materiálu, tedy je to stejná látka.